Eurocity číslo 177 Johannesburg ze směru Berlín pravidelný příjezd 16:11. Přijezdit nástupiště číslo 3. Vlak dále pokračuje ve směru Vídeň pravidelný odjezd 16:13. Jiné vody dostatečné jsou zařazeny další části vlaku. Třetí část vlaku jede do stanice Bratislava hlavná stanice. Dear passengers, Eurocity train number 177, Johannesburg, from Berlin Gänsbrunnen, regular arrival 16:11, will arrive at platform number 3. The train continues to Bratisberg, regular departure 16:30. The full cars to the station Bratisberg are situated in the rear part of the train. Front part of the train goes to the station Bratislava hlavná stanice. Werte Reisende, der Eurocity-Zug Nummer 177 Johannesburg aus der Richtung Berlin-Gänsbrunnen, das westliche Hafen, 16:11 kommt zum Bahnsteig Nummer 3. Der Zug fährt weiter in Richtung Wien-Bratisberg, das westliche Abfahrt, 16:13. Die Durchfahrt in die Station Wien-Bratisberg ist eingereiht im hinteren Teil des Zuges. Der Vorderteil des Zuges fährt in die Station Bratislava hlavná stanica.